Co to tady probíhá? Probíhají předvánoční dílny. A mohla by vám to říct Zuzka? Ne, a nebo Natálka. Co? Ne. Tak říkej, probíhají předvánoční dílny. Ne, no. Probíhají předvánoční dílny, které jsme uspořádali pro předškoláky z mateřské školy Brněnská. Které jsme uspořádali pro předškoláky. Z mateřské školy Brněnská. Z mateřské školy Brněnská. No, vidíte. Jak se vám to líbilo? Krásné, to bylo úžasné. Poznali jsme tam některé naše školáčky, co